Velkou výhodou při práci se slaměnými balíky je to, že nepotřebujeme žádné speciální nářadí. Potřebujeme toho vlastně hodně málo. Jsou to nějaké zařízení, které nám pomáhají stlačovat balíky, což můžou být jenom naše ruce, nohy, anebo nějaký autozvedák. A potom to může být třeba takovéhle udělátko, které nám pomáhá při převazování balíků, když potřebujeme upravit jeho rozměr. A nebo ještě maximálně možná nějaká vrtačka, nebo nějaké ruční nářadí, které můžeme kotvit nějaké pomocné dřevěné prvky. Z toho nám vyplývá, že ta samotná realizace, když už si ty balíky zeženeme, tak už je potom, nebo může být jednoduchá a hodně rychlá. A to je prostě obrovská výhoda takovéhoto typu stavby.